Já jsem měla tenkrát 3 napsané detektivky a teď nakladatel už mi jako volal, kdy bude další knížka a já říkám, že já nechci se s někoho zabíjet. Mám bakalářku ze sportovní fotografie, bavilo mě fotit sport. Takový, že se to hejbe, že prostě no, jasný, je to živý. No, jako no. Stejně jsem skončila u psaní nakonec. Ty geny. Takže jsem chtěla, aby to byl takový klidný, vyrovnaný, solidní chlap, aby... Protože ty detektivové v současné době, to jsou sami alkoholici, jsou na práškách, no jo, ale taky, nějaký psychopati, no. Jo, tak já říkám ne, já budu mít klidného, normálního chlapa. Vítejte na lifey.cz v pořadu na kafíčko. Je tady královna české detektivky Michaela Klevisová. Jo. Vítejte. Tak já jsem se tak jako... Já jsem si vás představovala, že se třeba budu bát, jo, že bude taková ta tajemná žena. Hele, vy jste úplně normální. Ne. Tajemná nejsem a oni se lidi diví. Já jsem třeba jednou na focení přišla do nějakých novin a pan fotograf mě pořád nadával, že se nesmím smát. Ale vy se smějete, to nesmíte. A já říkám, no jenže já to mám takhle od přírody. No jo, protože tak jako my si myslíme, že ty spisovatelky, detektivek, že to jsou takové vážné, zadumané, třeba i aspoň trošku mírně ošklivé ženy a tady přijde prostě rozesmátá krásná mladá ženská. Takže promiňte, Míšo, vy jste nejprodávanější česká autorka detektivek. Jak se vám to stalo? Vůbec netuším. To tak přišlo. To tak, a proč zrovna detektivka? Já jsem je četla. Já jsem četla jo. Detektivky, když mě bylo jakých 20, tak jsem byla veliká faninka. Mm-hmm. A do toho jsem dělala redaktorku v časopise, ale strašně jsem chtěla psát něco svýho, být svou paní, prostě, aby mi do toho nikdo nekecal, žádná šéfka neříkala, to, takhle to nesmí vypadat. Jo. Tak jsem říkala, napiš Olka knihu, to si budeš dělat po svým. A teď jako, co mám psát? No. A protože jsem ty detektivky četla, ale jenom takový ty britský detektivky, kde se ničeho nebojíte, jsou to spíš takový ty hádanky, jo. Aby člověk protočil mozkový závěr. Takhle, ale nějakou vraždičku si tam dáme zase, aby tak, člověk měl o čem přemýšlet, vidíte. Jo, to se nebojte, že to je jako jenom takový, jako, ne, i vraždička. Jo, není to vyloženě slabá káva, ale zas říkám vždycky, nikdo nebude mít z mých knížek zlý sny. To jo, zase ne. Jo, tam prostě jako ty střeva nelítají, krve tam taky není. Mozky prostě, nestříkají, nic. To je právě příjemný na vašich knížkách. Takhle, já se nedivím, protože když jsem četla váš životopis, tak tam tak nějak jako byl třeba Kosmopolitan časopis, byly tam časopisy, kam jste přispívala do kulturních rubrik, což ale je taky dost děsivý chvílema, veď to je jako, já v tom divadle dělám, já vím. No a pak jste dokonce psala i scénáře pro Ulici. Taky. Pojďme se u toho zastavit. Tam moc mrtvol zatím nebylo, co si já pamatuju. Asi jenom 2-3, vidíte. To ne. A to jste tam byla zrovna vy? Nebyla. To nebylo nic detektivního. To bylo vlastně taková moje epizoda, krátká velmi, kdy oni mě oslovili, protože se jim líbila moje knížka Kroky vraha. Potřebovali tam někoho, to byla moje prvotina, a oni tam potřebovali někoho, kdo dokáže vymýšlet takové hodně zamotané zápletky. Promiňte, já se směju, protože Kroky vraha a seriál Ulice mi úplně nejde dohromady. No, ale to je váječný. Ne, pro mě to byla taková výzva, říkám, dobře, oslovili mě, proč ne. Nicméně jsem zjistila, že já nedokážu pracovat v týmu. Tam brainstorming a všichni říkejte svoje nápady. U stolu sedělo, já nevím kolik, 9-10 lidí. A já jsem se úplně zablokovala, takže jsem nikomu nic neřekla. Tam lítaly nápady a dobře, tak pak jsem přišla domů a napadly mě ty věci až doma. Takže jsem záhy zjistila, že ta práce pro mě opravdu není vhodná a pěkně jsem odešla zpátky ke svým knížkám. Mě spíš udivuje, protože vy jste velmi známá, tahle ta vlastně prvotina Kroky vraha, to vyšlo v roce 2007, jste za to dostala cenu. Mě udivuje, že jste jako nenapsala detektivní seriál ještě, protože detektivní seriály právě teďka třeba v posledních, nevím, 10 letech jsou takový jako asi nejpopulárnější. Jak to, že jste ještě u toho nebyla? Je to pravda, ale já jsem právě díky té Ulici zjistila, že ta scenaristika mě tolik nebaví. Jo, takhle. Jo, kdybyste to dělala sama, tak prostě ne. Ne. Prostě já do těch knížek dávám hodně takový prostě jako emoce a dělám se na ty postavy zevnitř a teď najednou píšete scénář a tam vlastně musí být jenom to, co je vidět víceméně, jo. A mě baví psát myšlenkový pochody postav, takový to, co se mu zrovna odehrává v hlavě. Jo.
Prostě mi to chybí, ty moje scénáře by asi nešly natočit prostě. Mám tam ten vnitřní hlas v té hlavě možná. No, uvidíme. A ještě mám pocit, že bych pak měla potřebu kecat do toho těm režisérům, protože já jsem přece autor a udělejte to sakra. A to mají nejradši, to mají režiséři hodně rádi. I herci takhle, když tam někdo chodí a říká jim, co... No. Tak raději zůstanu svých knížek. Ale uvidíme. Mě překvapilo, že jste z rodiny, kde jste vlastně skoro neměla na výběr, co se týká zaměstnání. Maminka novinářka, tatínek spisovatel. Myslím, že dokonce napsal víc knížek než vy, i když se k němu blížíte. Asi jo. Veďte, ale měla jste vůbec na vybranou? No, oni mě tlačili od malička k tomu, abych taky psala. Jo. Takže když mě byly 4 roky, pořídili mi psací stůl. A já jsem se nějak asi pod tím tlakem naučila sama číst a psát. Jo, tak... Vy jste se zařadila do rodiny. Ale je fakt, že pak v pubertě, psala jsem si takový románky o zvířátkách a tak už fakt jako malá holčička. Ale pak v pubertě najednou jsem říkala, ježišmarja, ale to psaní je strašná nuda, protože člověk jenom sedí u stolu a píše. A já jsem byla strašně divoký dítě, já jsem lezla po stromech a lítala furt venku a dělala nějaký blbosti. A takže jsem říkala, ne, já teda rozhodně spisovatelka nebudu, tak jsem pak chtěla být veterinářka, chtěla jsem provozovat pouťovou střelnici, to byl můj obrovský sen, že já budu majitelka, představila jsem si, že je to strašně jednoduchý pořídit si střelnici a objíždět ty vesnice. Jo. Různý jsem měla sny, pak jsem vystudovala na žurnalistice fotografii, protože jsem chtěla být reportážní fotografka, co chodí někde opravdu zaznamenávat ten život s tím foťákem. Mám bakalářku ze sportovní fotografie, bavilo mě fotit sport. Takový, že se to hejbe, že prostě to živí. Stejně jsem skončila u psaní nakonec. Ty geny. Právě ty geny. Jak se říká, geny nevyčůráš. Ano, nedá se nic dělat. Tak, je to tak. Jo, takže tam vlastně nebylo možnost úniku. Nebylo. Co jste četla jako dítě nejradši? Já jsem hodně brzo, to už byl ten osud. Já jsem fakt někdy v 8 letech snad začala číst Agátu Christie. Takže asi už to tam bylo nějak daný. Tahala jsem to tam mámě tátovi z knihovny. Ale ještě předtím jsem měla ráda takové ty o přírodě, jak byl Vlčák Kazán. Jo. To když vám divočiny. Bylo 5 let, to, když jsem začala číst. Jasně, a v 7 letech už přišla ta Agáta. A pak přišla Agáta, no. Takže asi to tam nějak už bylo. Mě bavily ty záhady, ale vůbec ne, že bych byla morbidní, že by mě bavilo na tom takový to zlo a, no. A zločino a zlý věci vůbec. Ale bavilo mě, že musím pátrat, jak to bylo. Tohle. No jo, tak ale ono to pátrání, že jo, ono to má taky nějaký pravidla. Mm-hmm. Takže vy jste se učila z detektivek a pak jste, proč jste nešla třeba na policejní školu? To zas asi by bylo takový možná nebezpečný. Jo? Takhle, no tak, ono to je venku, ještě navíc věčte. Jako. A je fakt, že mě ten skutečný zločin vlastně moc nezajímá. Já se vůbec nezajímám o nějaký skutečný případy. Ne? Vůbec, to už je zas právě takový to negativní, ošklivý. Já jsem hodně pozitivní člověk, nechci si pouštět do hlavy nic ošklivýho. Takže já fakt píšu takový ty detektivky a la ta Agáta, kde opravdu ten zločin se odehraje na jednom odstavci. A pak už jenom přemýšlíme, detektiv chodí po lidech, ptá se. No jo, ale jo. Ono to je někdy na ty nervy náročnější, než když je tam prostě popsaný, jak někdo přišel s motorovkou a rozřezal tam půlku vesnice. Pravda. Jo, že upřímně třeba pro mě jako největší horor je, když se starý Bruna houpe se sekerou. Mm-hmm. Ano, tak tam já se vlastně, jako to je pro mě největší horor. A pak všechny, co přišli a jsou 2, 3, 4... Nic, jako. Takže, to je takže... Já se snažím, takový to tajemno a napětí, to se snaží a to mě baví. Co mě překvapuje, že vás čtou po nejvíce ženy. Mm-hmm. Je to tím, že ženy víc čtou, anebo že prostě ty žensky jsou morbidnější a chtějí trošinku jako akční věci? Tak já mám pocit, co tak slýchám třeba na besedách od svých čtenářek, že ty ženy na mých knížkách baví právě to, že to není jenom akční. Jo. Že tam máme právě ty záhady a ty vraždy a to, ale zároveň já vždycky se snažím, aby každá ta knížka měla příběh, který by fungoval i bez zločinu, úplně. Aby ty vztahy těch postav byly zajímavý, i kdybychom úplně tu detektivní linku vyhodili. Jo. Kdo koho miluje, kdo koho nenávidí, kdo prostě udělal něco jinému a mají tam třeba ty staré křivdy v rodinách, které se táhnou generace. Jo. A ty ženy mi pak říkají, že snad ještě víc než ten zločin, po kterým se pátrá, baví, jak to dopadne s těma postavama. Takže jsou to ty vztahy. Já si myslím, že ženy na mých knížkách táhnou ty vztahy. Jasně. No a ono někdy i kvůli vztahu se zabíjí. Nebo by si třeba... A v mých knížkách často. Vidíte?
Já tady mám takovou malou nápovědu. Jak vidíte, před náma je knížka na stole, to je nejnovější knížka. Tady paní spisovatelky Míši Klevisové, ale začala knížkou Kroky vraha, pak přišla Zlodějka příběhů, Dům na samotě, Ostrovy šedých mnichů, Zmizela ve tmě, Sněžný měsíc, Drak spí a ta poslední, která vyšla v březnu. To je tady Vraní oko. Vraní oko. A ve všech je ten... Inspektor Bergman, můj prostě idol, idol žen. Takže vy jste stvořila idola žen, Pepo. Evidentně, jo? Říkejme, že by ho chtěli mít doma. Jo, až takhle. Až takhle. Takže ten asi do důchodu nepůjde, veďte. Chtěla jsem ho tam poslat, ale moje čtenářky mi to zakázaly. Vy ho nemůžete ani zabít, nemůžu, kdyby vás naštval. Nemůžu, jenom jsem to zmínila několikrát na besedách a to byla plná vzpoura v tom publiku. To mi nemůžete udělat, oni začnou úplně stávat, jo. To je chlap mých snů a já se vždycky tak těším, až si koupím tu novou knížku a zase s ním prožiju pár těch dní. Aha. Oni ho milujou a já vlastně, když jsem ho stvořila, tak jsem ho spíš udělala pro sebe, tak aby mě bavil, aby mě s ním bylo dobře. Když už s ním trávíte tolik času. A takže jsem chtěla, aby to byl takový klidný, vyrovnaný, solidní chlap, aby... Protože ty detektivové v současné době, to jsou sami alkoholici, jsou na práškách, no jo, ale taky, nějaký psychopati, no. Jo, tak já říkám ne, já budu mít klidného, normálního chlapa. No a vidíte, jaký má úspěch normální. A pak, že neexistuje, vidíte. No a on ten váš Pepíček, jo, tak on má nějakou předlohu? Jako potkala jste někoho takovýhleho, ideálního? Úplnou předlohu nemá. Ale vůbec ten nápad, že stvořím toho kliděse, já vždycky říkám, charakterizuji toho stručně, říkám klidná síla. Tak, aby ten můj detektiv byl klidná síla, mě napadlo při sledování seriálu Vraždy Midsummeru. Kdy tam ten Barnaby, ten hlavní hrdina, z toho jde prostě taková jistota, klid, pohoda. A já jsem si říkala, toho chci mít v těch svých knížkách. Ale ne, že by to měl být Barnaby, no, jako kopie, jo, ale takový to charisma. Já vám nechci kazit radost, ale Barnaby je taky vymyšlený. Je, no, je. Já, ale jako určitou předlohu reálnou tam malinko mám. Jo. A to je můj nevlastní tatínek. Aha. Ale zase to není úplně on. Jo. Ale má některé jeho vlastnosti. Jo. Jakože třeba miluje svoje auto a nesnese, když tam má někde smítko. Prostě. Tak, jak jsem se ho představila, tak mi tam skákaly určitý vlastnosti toho mýho nevlastního tatínka. To až půjde tenhle ten rozhovor, tak mu zavolejte, aby si dal pozor, aby po něm nešly vaše ty čtenářky paníky. Příliš, jo? Že jako jestli tam ta předloha je. Budu varovat. Dobře, to jsou vlastně ty detektivní příběhy, ale vy jste i nedetektivní autorka. Mm-hmm. Velmi zajímavá. Protože málo kdo má příběhy o kočkách. Tak, to je pravda, to je pravda. Tak to je teda, to je pecka. To bylo, já jsem psala povídky o kočkách a jejich majitelích jako odreagování od detektivek. Protože já jsem měla tenkrát 3 napsané detektivky a teď nakladatel už mi jako volal, kdy bude další knížka a já říkám, že já nechci se s někoho zabíjet. Ale já prostě... Já už nechci nikoho zabíjet, to je roztomilujte. Tak jsem měla zrovna takovou náladu, jako tvořit jenom něco čistě pozitivního a relaxačního. A já si říkám, no jo, ale co teda, tak něco humoristického nebo co. A tak sedím jednou u stolu a přemýšlím, co budu teda psát. Aha. A takhle vyskočil kocour a takhle se mi prošel po tom stole. A já si říkám, a to je ono. Já si nejvíc odpočinu se svýma kočkama. Teď se mi stalo tolik věcí za celý život s nima. Lidi mi vyprávěli, ty kočkaři, jak, my když se potkáme někde, my se poznáme. Já sedím v čekárně u doktora vedle paní a já normálně na pohled nevím, jak je to možné. Já poznám, že má kočky doma. Jsme asi nějaký trošku. Tak jsem si říkala, pro tyhle lidi já budu psát. Ale pak se mi do toho vetřili i pejsci, protože mám ráda i pejsky. Já nejsem takový ten, někdo říká kočka nebo pes. Za mě to není pravda, jsou to zvířata, miluju všechny. Takže se mi tam vetřili pejsci, koně, tak jsou to taky zvířecí knížky. Mám na ně krásný ohlasy. Nejvíc asi ohlasů vůbec mám na ty zvířecí knížky. A teďka prodávají se víc detektivky anebo zvířátka? Víc ty detektivky, to je pravda. Jo. Ale když vyšla první kočičí knížka, tak byla moje nejprodávanější dosud. Měla jsem za sebou 3 detektivky a ta kočičí byla teda top. No tak ono je pravda, že od dob kocoura Mikaše tady nic moc nevyšlo, jo, takže... Asi byli dychtiví kočičí čtenáři po nějakém novém čtivu. A vy jste kočkomilka teda a doma máte. Já jsem velká kočkomilka, mám momentálně 3 kočky, měla jsem i 5. Ne, že by to byl záměr, ale tak jsme to našli vždycky někde, něco se přitoulalo na zahradu, ujali jsme se.
Ale říkám ty tři, to je takový ideální stav. Oni, no. Když třeba odjedem někam a je tam s nima sice přítelová mamka, ale říkám si, mají se navzájem, jo? Kdyby tam byla jedna kočička, no. Tak bych měla starost, že se cítí opuštěná. Jasně. Tak, takhle je tam taková parta. Jo, a přítel to snáší dobře, jo, ty má kočky. Má rád kočky moc. Jo? Oni lezou i do postele, vidíte? Jo, jo, my to máme tak, že já spím v jedné místnosti s kocourem a přítel v druhé místnosti s kočkou, takže... To by vám mohlo dlouho vydržet. Aspoň se nezevšedníte. Přesně tak. A tak to je skvělý, protože někdy jako to naráží, že jo, na ty partnerský, jakože nechci zvíře nebo nechci kočku. A to tak já si vůbec úplně... neumím představit, protože je fakt, že já měla kočku od malička úplně. Aha. Mně to patří k životu, mě to strašně uklidňuje a ta kočka je pro mě takový parťák do života. Jo. A vlastně si vůbec nevím představit, že by ten můj přítel na to nebyl, ale naštěstí on sám si odchoval koťátka, dával jim z dudlíku, někde našel dvě malý koťata, když mu bylo asi 18. Jo, jo. Odchoval je z dudlíku, dával jim mlíčko, takže my jsme oba stejně tam to v tomhle směru postižen. Kočkofilové. No a to jsme u té kočičí řady knih a pak teda tam je ještě jedna knížka, kterou já jsem měla pocit, nebo respektive v anotacích je napsaná jako detektivní román, jmenuje se Prokletý kraj, ale vy jste mi řekla, že to není detektivka. Není. Bylo to psaný jako prostě román, v kterým jedna z linií, je tam mnoho linií, ten příběh se tak splétá, a jedna z linií je tedy nevyloženě detektivní, ale stane se tam nějaký zločin. Uh-huh. Ale nikdo po něm nepátrá, není tam žádná kriminálka, žádné výslechy, nic pátrání. Je to v podstatě příběh dvou mladých žen, které přijdou do pohraničí na Prachaticko pátrat nějakým způsobem po historii svých rodin. Aha. A Pepa Bergman tam není. Vůbec. Pepa ne. Nemá to s nimi společný. Ten nepřijel. Tak. A mě právě hrozně mrzelo, že oni mě tvrdošíně všichni nadále tu knížku zařazují třeba v knihkupecích do regálu detektivek. No, no, no. A čtenáři pak píšou v recenzích. Já myslela, že to detektivka, a pak mě překvapilo, že není. Tak jako jsem si říkala, jak vlastně člověk se dostane do nějakého pytle a teď z toho pytle se nemůžete vymlátit ven a děláte, co děláte. Aha. Protože existuje spousta románů, ve kterých se někomu něco stane. A jsou to, já nevím, paní Morštejnová má třeba romány, ve kterých někdo je za nějakých okolností zabit. Ano. Nikoho nenapadne strkat to do regálu detektivek. Já prostě napíšu takovou knížku a hold, jsem jednou autorka detektivek, jo, a to mě mrzí. A říkám, budu muset napsat další, jo. Kde už se žádný zločin ani někde mimochodem nestane. Už ji mám rozepsanou teda. To bude tak jako přes příští zřejmě knížka. Musím napsat další, ve který nic detektivního nebude, aby konečně ji zařadili správně v těch regálech. Takže bude třeba nějaký milostný román? Bude to takový generační román, bude tam i láska, vztahy hodně, bude to příběh, kde vypráví nejprve babička, pak matka, pak dcera. Jo. Začíná to za druhé světové války, potom takovéto období po válce, kdy oni odcházejí na venkov, vlastně tam do domů, které tam zůstaly opuštěné, aha, po Němcích odsunutých. Ale ta babička je pražandá, městská holka, tak jo, tam strašně trpí. Tohle mám rozepsaný prostě třeba do třetiny knížky. Aha. Postupně si na tom pracuji, strašně se na to těším. To já mám tolik otázek na psaní. Víte, třeba pro mě psaní knížek je vysněný zaměstnání. Jako skutečně, jo, já vám strašně závidím, že si můžete vzít prostě ten notebook, dříve psací stroj a vody třeba do Thajska a tam se dívat na to moře a přitom psát, jako to mě tak to jako teoreticky fascinuje. Můžu, ale já kamkoliv odjedu, tak tam nejsem schopná psát, protože tam jako tak reálně, tam je tolik věmů, když někam odjedete a já jsem, mě jako vlastně nebaví být zavřená a psát, mě baví něco někde podnikat. Jo, takhle, aha. Jo, takže já fakt k tomu, abych psala, musím být doma. Ideálně musí venku pršet, nebo sněžit, nebo mrznout. Takže začíná vaše sezóna teďka, ano, právě. Ano, já se právě chystám začít psát. Jo, a máte rozepsáno na několika frontách, jsem pochopila teda. Dvě knížky rozepsané. Dvě knížky, tohle to nepochopím, to už je na mě moc, ale vysvětlete mi, vy musíte si knížku teda narešeršovat, vymyslet ten příběh. Teďka teda, když jsme u té detektivky, jo, když tam pobíhá Pepa Bergman, můžu mu říkat Pepo? Jasně. Jo, jo, díky. Tak ten Pepa, vy tam musíte najít teda ten zločin, vy si ho musíte představit, pardon, jako je to děsivý. Míšo, nezlobte se na mě, ale vrtat se ve vraždách, jako... No, svým způsobem, proto píšu i tu jednu nedetektivní, abych si od toho odpočula. Abych si odpočula. Někdy je toho moc. Abych si odpočnula od psaní, musím psát, jasně. Ale ne, jako, nevím, třeba vymýšlíte tu zápletku s vraždou, když jste doma sama, anebo jenom když je doma přítel, abyste se nebála? Úplně kdykoliv a vůbec se nebojím. Protože prostě já jsem asi od toho tak
mám takový nadhled. Pro mě je to, ta vražda je tam jenom ten spouštěcí prvek, abych mohla začít rozvíjet ten zamotaný příběh. Takže já si to moc nepředstavuju, ani to tam moc detailně nepopisuju. Jo, tak si jenom řeknu, tak tenhle ten teda chudinka, bohužel tahle postava dopadne špatně, nedá se nic dělat, jo. Tak. A snažím se si k němu nedělat moc vztah, aby... Promiň. No to je blbý, jo, si udělat to, vztah k figuře, kterou chcete zabít. Jo, takže opravdu se tam snažím zachovat veliký odstup a prostě celou dobu vím, že to není realita. Jo. Že si to jenom vymýšlím, ale vlastně nic až tak moc děsivýho, myslím si, nepíšu, abych se třeba sama bála. Jo, ne, ne. Tak to já jsem si představila, jo, že jako jste hrozně odvážná. Že... To ani ne. A vymýšlím často, že jdu ven se třeba projít někam sama. To funguje, protože tam na mě nikdo nemluví, ale zase já mám ráda ten pohyb a doma mám v sobě jaký neklid, jako když sedím doma. Jo. Takže já jdu ven a tam přemýšlím. To jede. Teďka mě akorát vytanula na mysli scénka z filmu, myslím, že muž z Ria, jak tam Belmondo hraje toho spisovatele. Jasně. A nejde mu to. Nejde mu to, ale občas se pomstí, že tam reálně přijde ta uklizečka a ruší ho, tak jí napíše do toho románu. Taky se takhle mstíte lidem kolem sebe, že je dáte do knihy a ublížíte jim třeba. Tak úplně jako reálný postavy si nepředstavuju, musím říct. Jo. Že se snažím tam, oni se potom všichni hledají v tom a tvrdí, že tam jsou. To jako to... Nemůžu nic dělat, to je pořád kamarádka, ale to jsi mě tam nemusela popisovat. Jako. A já, ježiš, to nejseš ty, opravdu ne. Ale oni mají lidi podobné osudy, nebo takové ty maličkosti, co se stanou. Jasně. Ale je fakt, že jeden traumatický zážitek jsem lehce zapracovala teda do svých knih a to byla právě moje zkušenost se scénaristikou, kdy moje knížka Zlodějka z příběhu se odehrává ve scénaristickém týmu. A je tam zavražděna šéfka toho scenaristického týmu, takže... Já přemýšlím, kdo zrovna na Nově byl, v té době, kdy jste byla v ulici. Já úplně jako jí tu svou šéfku jsem si nepředstavovala, neříkám, ale jasně. Určitým způsobem jsem potřebovala tam nějaký ten přetlak, jako... Rozumím. Ventilovat. Jasně. No, já si to fakt... Víte, já si třeba i představuju, když načítáte policejní skripta, v jednom rozhovoru jste říkala, že tohle to máte. No to musím, abych tam měla ty fakta správně. No právě, no, tak přece jenom jako v některých věcech je lepší nevědět, že se dějou takovéhle věci, ale je to tak, když to berete takhle, tak... Snažím se to brát s odstupem a je to ale i důvod, protože asi čím jsem starší, tak mi to víc vadí a nějak jako víc se vcituju vlastně do těch postav. Takže je to i důvod, proč jsem napsala tu jednu knížku, která není krimi. A proč teď píšu další, která není krimi a vůbec nevylučuju, že do budoucna už od těch krimi románů úplně odstoupím. Ježiš, to ne. Přesně z toho důvodu, co říkáte, jo? Že vlastně to negativno, pak si člověk říká, no mám já tohle zapotřebí, mám zapotřebí si číst o tom, jak někde ohledávají nějaký mrtvoli. Píšlo, nezlobte se, ale jestli vám čtenářky reagují na toho Pepu Bergmana takhle, že nesmí jít do důchodu, tak tohle to vůbec nevyslovujte. Takže odstup, zkrátka odstup. Viděla jste, jo, mizery nesmí zemřít. Nesmí, no, nesmí. Ne, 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 to musíte Pepovi ještě pár. A fakt, že oni by byli fakt smutný. A teďka ale u jedné knihy došlo k tomu, že se sfilmovala na České televizi Dům na samotě. Ano. Teď, promiňte, nemohla jsem přijít na jméno. Dům na samotě. Jak jste to nesla? No strašně těžce. Jo? Ono z první chvíli pro autora je to podsta. Někdo se ozve, tak máte radost a říkáte si, to je skvělý, někomu se to líbí, chce s tím dál pracovat. No ten problém je v tom, že on s tím dál pracuje. Prostě... A teď on tam přijde ještě herec, že jo? Teď tam přijde herec, vlastně pohled jiných lidí, herec, který vypadá úplně jinak než můj Bergman v představách. A já jsem si nenechala dát do smlouvy, že chci mluvit do obsazení, protože jsem byla neskušená autorka, který vlastně filmuje první dílo. Já jsem nevěděla moc, co můžu a co nemůžu. Kdo hrál Bergmana teda? Luboš Veselý. Ale ten je výborný herec. Je to výborný herec, akorát, že v mý hlavě je... Ten Bergman fyzicky vypadá úplně jinak. Jo. A já, když jsem četla scénář, tak jsem pořád měla v hlavě toho svého Bergmana a měla jsem v hlavě to svoje prostředí. Takže jsem řekla, scénář je super. Ale pak, když to vidíte v té televizi, tak všechno je jinak. A já si najednou říkám, vlastně proč mám dovolovat, aby někdo další pracoval s něčím, co je moje? Co já jsem stvořila? No počkejte, to nejen vy. I my čtenáři občas máme nějakou představu a oni to pak sfilmujou. A neudělají to špatně, ale prostě moje představa byla
jiná. To je ten problém. Jo, jo. Jo. Takže vlastně ve finále jsem říkala, on je to pro mě víc stres než radost. Tak příště si to budete ve smlouvě vyměňovat, že to má hrát třeba, nevím, Brad Pitt nebo tak někdo. Přesně tak, možná Barnaby z Vražby Samru. No jo, no to víte, on ten Midsummer, on je takový bohatý na ty vraždy, větě. Já si říkám, jako, že ten kraj musí být úplně vyvražděný, jo, že už tam nikdo nebydlí. No, to je, aspoň já to mám po každý. Vy to berete po celé republice, tak, že jo? No a nejen vlastně, že jo, vy jdete klidně i mimo republiku. I mimo republiku, mám tam jeden případ v Holandsku a jeden v Norsku. No, to se mi na vás líbí, že, jako, to baví. Že to neposíláte jenom tady, že hřbitov vyplníte i jiných zemí. A vy ráda cestujete, vidíte? Hodně ráda, baví mě to. Takže to je kvůli tomu, že jste tam byla? Byla jsem tam opakovaně, jo. Asi bych si netroufla psát z místa, kde jsem byla třeba týden na dovolený, protože si myslím, že to úplně nenasajete pořádně. Ale jak to Holandsko, tak to Norsko znám velmi dobře, že jsme se vraceli tam mnohokrát. Jo, vlastně, jo. Tak. No a potom jsme ještě nemluvili, a to je zajímavý, autorka detektivek miluje koně. Takže se dá očekávat něco jako Francis, to nám úplně radši ne. I když moje koně jsou dostihový, takže aha, jsem přesně v tom samém prostředí, kde byl Dick Francis. A zrovna ten dům na samotě sfilmovaný, tam jako lehonce je jedna ta linka dějová, je z dostihového prostředí, aha, ačkoliv do toho filmu to tolik nedali. Ale nechci úplně vsázet z dostihového prostředí detektivky, protože přesně, každý by se tam potom hledal. A on je to malý rybníček, jako všechny tyhle uzavřené komunity. Jo, jasně. Já do toho nejdu. A další věc je, že když píšete detektivku, tak se tam musí stát něco kriminálního. Tím pádem to prostředí vlastně popisujete negativně. Jo. Jo, a já to mám spojený čistě absolutně jenom s pozitivníma zážitkama. Pro mě je to relaxace. Já jdu k těm svým koním, jo, a vypnu a jsem jenom teď a tady a je to prostě to nejlepší, co mě potkalo asi. No jo, to je taková jako zvláštní, ale jako záliba, protože holka, která vyrostla v Praze, rodiče, intelektuálové, psavci a najednou je ve stájích, u hnoje, u slámy. To taky, jak se vám to stalo? Tak zaprvé asi, protože jsem ještě v předškolním věku hodně času trávila s babičkou a s dědou na venkově, kdy vlastně děda pocházel z kraje Plzeň-Sever a tam já jsem za nima jezdila na vesnici, kde ani nebyl obchod, ani hospoda, nic. Takže jsem byla zvyklá být mezi těmi zvířaty a v tom venkovském prostředí. Ale ta láska ke koním ta ve mně byla, to je něco vrozeného, to je strašně zvláštní. Aha. Já už jako dítě úplně maličkatý jsem lezla všude, kde byly koně, tak já jsem se vrhala do těch ohrad někde na procházkách. A chtěla jsem si na ně šahat a prostě furt jsem kreslila koně. Naši vydedukovali, že je to vrozená nějaká dědičná vlastnost po mým pradědečkovi, který obchodoval s koňmi. Že koňskej handlíř. Nějaký gen, koňský gen. Vždycky říkali, tady tátův, on to byl jeho děda, teda, takže tátův děda, koňský handlíř, přesně říkali. Tak tady máme malýho koňskýho handlíře. Že vy jste se třeba nebála těch velkých zvířat? Absolutně ne. A právě jsem chtěla s nima furt být a komunikovat s nima a prostě mě to k ním tak jako nevysvětlitelně táhlo. Jo. A to se mnou vleče celý život. Dokonce mám i tak jako oko na koně, že já třeba, když jsem chodila, celý život chodím na dostihy jako divák. Tam mě vzal táta poprvé, když mi bylo asi 6 let. A já jsem opravdu čistě podle toho, jak ty koně vypadají v tom padoku, když chodí, tak jsem poznávala vítěze. A sázela jsem si jako ta holčička, jsem chodila ty 10 korunky a teď prostě jsem pořád vyhrávala. A máma říká, to je jasný, to jsou taky ty geny potom pradědečkovi. Bůh ví, jako to já nedovedu. Máte to do teďka? Mám to do teďka. Chodím na dostihy a opravdu, když to studuju v těch formách a koukám do toho dostihového programu, tak mi to nevyjde ten typ. Ale jak se na ně dívám, úplně se oprostím od toho, co je to za koně a vlastně poznám tu formu. Poznám toho koně, přítel je mi svědkem, že tam jdu a prostě 3 dostihy za sebou mám vítěze. Záhada. Tedy, ale to vás rád vodí na dostihy, přítel, viď? No, akorát já ho tam moc nechci, protože nejvíc si to užiju sama. Když na mě nikdo nemluví a já tam mám takhle klapky na očích, jak ty koně. A fakt vidím, já vnímám jenom ty, prostě fanatička, jo, já vnímám jenom ty koně. Ale vaše koně nejezdí závody. Jezdí touto dostihový koně. Opravdu, jo. Kulišák, vlastně 3letý hřebeček, už jeden dostih vyhrál. No to gratuluju. Kuchli tady letos v květnu. Teď teda má pauzu, operovali mu kýlu chudáčkovi, takže teď je po operaci kýly, ale od jara příští rok zase půjde do závodů. Baví nás to spolu, jeho to baví, já vidím, jak ten koníček, jak ho to strašně baví. A vy ho trénujete, nebo jak se tohle to dělá? To ne, to máte toho koně trenéra. Musíte svěřit, nebo prostě trénují to profesionálové. Aha. Takže mám trenérku, tou trenérkou je žokejka česká, výborná, jmenuje se Vendula Korečková a ta vlastně trénuje koně nejen mě, ale spoustě jiných lidí.
Takže ty koně jsou u ní a já za něma jezdím kdykoliv můžu, tak jezdím tam a vlastně jsem u toho u všeho přítomná a baví mě to moc. To je krásný. Je to úžasný, je to vlastně, je to svým způsobem i taková jako propagace toho Bergmana, protože moje stáje se jmenuje Bergman's Horses, takže já jsem pořídila Bergmanovi dva koně. A Bergman se stal účastníkem českého dostihového provozu. To není možný. A startoval už ve Francii, mimochodem. A ten Bergman je neskutečně šikovný. On je strašně akční. Jako na to, kolik mu je, tak opravdu furt je velmi akční. No to je ta otázka právě. Kolik je tomu Pepovi Bergmanovi, tomu detektivovi, vidíte, no? Je to 60 a 60 zůstane. Navždy. To má výhodu, ale... Musí, protože on kdyby mi stárnul reálně, tak za chvíli už prostě by to nezvládal. Nezvládal by svou práci. No a vy jste taková, ale jako ženská, helejte, co třeba nějaká ženská detektivka. No. Chystá se. Bude, druhá knížka, která je teď rozepsaná, tak je taková odbočka od série s Bergmanem. Promiňte, čtenářka, co milujete Bergmana. On se vrátí. Nebojte, na koni. Ano, ale teď chci zkusit prostě něco nového, abych měla sama pro sebe nějakou změnu. Takže tam bude vyšetřovatelka žena, zhruba v mém věku. A v našem věku, no ano, výborně. Fakt se na to těším. Takhle, a je blondiatá? Je tmavovlasá. Ona si ji zase nezahraju. No nic, já jsem to jenom tak jako zkusila, když spolu se tady sedíme. Přišlo to tak, jo. Že já jsem byla u Terezy Kostkové v jejím pořadu a tak jsme povídali a já najednou koukám takhle přes ten stůl a říkám, to je ona. Já jsem najednou viděla fyzicky tu svoji vyšetřovatelku. Jo, takže Tereza! Rovnou do smlouvy teda. Jo, a já jsem jí to teda řekla, ona měla velikou radost. Tak už, já už jí pracovně říkám vyšetřovatelka Tereza. Jasně, ta bude drsná, vidíte? Bude drsná. No jo, bude to je drsná. Dobře, to je to je dobře. Helejte, já mám ještě poslední otázku, protože mě to tak zajímá jako soužití spisovatelky. Jak to vypadá u vás doma? Jako váš přítel čte vaše knížky? On jo. Je vlastně mým druhým čtenářem. První čtenářka je kamarádka. Aha. A pak hnedka on, ale čte, až když je to hotové, když ten rukopis, já mu to vytisknu, takhle ty papíry mu dám. On je úžasný v tom, že tam dokáže najít faktické chyby. On mě třeba upozorní, hele, tady vypad prout, to bylo myslím v knižce Drak spí, já jsem tam psala o tom, jak vypad prout. A on mi říká, ale tady jako zhasli v tom okně. Aha. Co tam zhasli? To tam zhasli svíčku, nebo prostě, jo, jakože on vidí tyhle ty věci, nebo jo. Říká, tady máš koně, tady je to ryzák, tady je to hnědák. Vidí tyhle věci, takže jo. On mi hodně pomáhá tady v tom. Aha. A líbí se mu to, myslím si, že mi fandí. Samozřejmě on je to často na úkor našeho společného času, protože já, když se do toho ponořím, tak nevidím, neslyším a opravdu 12 hodin denně třeba jsem schopná být zavřená a píšu. A uvaří vám třeba v oběd. Jo, anebo ho doveze z hospody někde. No výborně. A on je normální, on je. Prostě, jo, má normální práci. On taky je na volný noze, takže se přizpůsobí vlastně tak super. Nějak i tomu mýmu. Máme ten režim, sladíme to nějak prostě, že třeba já dopíšu knihu a potom si dám nějaký čas volno, tak třeba víc cestujeme, on si to může taky zařídit. Tak, takže zaplať pánbu, jako sladěný jsme. Ale musím uznat, že v těch obdobích největšího finiše jako jsem prostě jenom já a ta kniha. Opravdu jako hodně mi fandí, myslím a podporuje mě v tom. Skvěle, no my vám taky fandíme, myslím, že jako mluvím tady za všechny. Jen tak dál děkujeme, milá královno českých detektivek, Míša Klevisová. Já děkuju.